koni jakoby svým klapotem měřila čas. A mně se vám najednou chtělo umřít, protože mi bylo dobře a už jsem nic víc nechtěl. A teď mi právě tak. Ale řeknu vám poslouchat ty keci celou noc za 15 korun. To je hotová kalvárie. Měli bychom jim přirazit. Tak se přestanou chodit a nebudeme mít ani těch 15. No se nebojte, ty si moc vyskakovat nemůžou. On je totiž ženatej. A tady zůstane Míšo. Já chci, aby tady zůstal. Vy si myslíte, že když mám křít jako kráva žaludek zevnitř, takže to se mnou nic nedělá? Těch 25, pane domácí. No, tak měla 25, no. No tak se nebudu cukat. Třeba je to 15 za sebe a 10 za tu ženskou, ne? No, si dělejte kašpary. Lidi mají mozek a tuhle ty hovátka... A co je jim platnej, co? Maličký život v takhle maličký době a právě proto ty naše maličký lumpárny jsou vlastně hrozně velký, když se to nezdá. A tak jsi mě to měla říct. A tak jsi měla poznat, když o mě stojíš. A ty o mě stojíš, to já vím. Tak ty jsi smilní. Pojď sem, ty můj smilníčku. Teď je to dědek. Ale má na to léta, ty jsi dědek ve 30, to je horší. Když víte, co nemá cenu, tak asi taky víte, co cenu má. Víte to? Cenu nemá to, co se nám líbí, když to děláme, ale to, po čem nám je dobře, když jsme to udělali. V takový skleněný kouli měli srdíčko od kořátka a ono vám to tlouklo. Vážně to tlouklo. K čemu, pane Hamzl? K hovnu.